Čau, jak si všichni máte? Takže, opět zase jsem bez baterek, takže museli se objednat. Klasika, včera dojeli dvě palety EA 1000 a to se naskladnilo. Dneska dojeli další dvě palety Exidek a jedna Britek zároveň s tím došla. furt jsem vyprodaný, nestíhám to mají doplňovat, jo, takže 72 L605 start stopovka, nějaký 77, tady jsou. Ty jsou zhruba měsíc a půl starý, takže super. EA654 málo prodávaný model, taky měsíc a půl starý. Super. EL954, ta posledně přišla, myslím, rok a půl nebo dva roky stará, tak nějak. Ale teď už čerstvá, je to asi měsíc stará baterka. Super. Co tady dál? 72. Tady je nějaká 85. Tak, 85. Měsíc a půl starý. Takže všechno. Tentokrát všechno je, se zdá, čerstvý. Je tady EA954. Jsou tady. Tam je ten rok. Nevidím na to. 2019, konec roku. Takže zhruba rok. Ale pokud byla nabíjená, jakože z Exidu byla, tak no problema. No a pár Britů. Aspoň pár, nejsou. Jsou normálně vyprodaný. Masakr. Takže pár rychle highwayů. A pro zákazníka Booster Kunzer Ultra Cup. Ty se nějak začaly celkem dost prodávat, je vidět, že opravdu je to super. A ten, kdo si to koupil, jako ta cena není nejnižší, to si budeme povídat, ale všichni, kteří si to koupili, tak jsou s tím úplně maximálně spokojení a jsou rádi, že už nemusí řešit boostery s baterkama, ale mají tady ty kondenzátorový. A ten, co ne, tohle je 12V a ty, co jsou 12-24, tak ten je úplně vyladěný a ten startuje bez problémů i kamiony a tak, jakože super. No, jak tady jsou nějaký, je tady nějaký FBčko L1050, celkem nic moc prodávaná baterka, takže tomu odpovídá i výroba, je to nějaký čtvrtý měsíc 2019, takže rok a půl zhruba plus minus stará baterka, to tak prostě s těma málo prodávanýma modelama to tak je. Když se podívám na highwaye, jo, na málo prodávané baterky na Brity a mám tady ty japonský 35-ky, jo, tak tady je polovina roku 2020 a tady je nějaká, myslím, že stovka je to, jo. Stovka, japonský, nebo chcete-li korejský tvar baterky. A tenhle je taky polovina roku 2020. Jo, takže někdo to umí čerství. Asi to je tím, že se kají méně těch výrobků, takže můžou to rychleji točit. Není to takovej kolos jako Exide. A tenhle týden vyjde asi v pátek video s informací o motobaterkách,
co bude tenhle rok, nebo respektive od 1. ledna, co bude platit za novinky, co vymyslela Evropská unie. Obchodák, ten počká. A kde mi to teda zvoní v uchu. A takže to by bylo tenhle týden. Natáčím pro vás video o reklamací EFBčka 70 baterky. Tu mám na zkoušku tady v našem autě v Kedyně, jo. Takže když už nevím, co by a baterka nebo zákazník prostě říká, že baterka mu nefunguje, tak a na testech to vychází všechno v pořádku i na zátěžáku, na všem prostě, tak pak poslední varianta před rozřezáním baterky je to strčit do nějakého sivého auta a vyzkoušet, jak to funguje nebo nefunguje. To se dozvíte v tom videu té reklamaci. A co jsem ještě chtěl říct, jo. A na vyžádání bude doplňující test 77 prémiovky, to je mojí. Měříme tam kapacitu, i když je to trošku zavádějící, protože ta kapacita může být různá podle toho, v jakém autě to jezdilo, jakou to má výbavu, jo a tak, takže je to takový orientační, ale jeden z vás tam je prostě urputnej a chce to vědět, takže to natočím, pokusím se do toho hodit i test kapacity nové baterky, jako nové 77 prémiovky. A to by mělo vyjít, ten doplňující test té kapacity by měl vyjít příští pátek. Jo, a ještě jedna novinka, pardon. Někteří z vás už si toho všimli. Procházíme změnou názvu, protože oleje v podstatě už neprodávám. Úplně minimálně, takže název AMT oleje je trošku zavádějící, takže teďkom se změnil název i internetová adresa na bateriečepek.cz. Funguje i původní AMT oleje.cz, ale hodí vás to na bateriečepek.cz. A pokusím se přejmenovat i tenhle YouTube kanál, facebookovou stránku a tak, tak jenom abyste o tom viděli, protože tohle je podle mě a smysluplnější název než AMT oleje. Takže to je všechno, rád jsem vás viděl a čau. Takže, doplňující info, a teď jak mi volal ten obchodák, tak to byl obchodák z Exidu, a když jsem mu posílal v objednávku před točením videa, protože v pondělí před svátkem přijede 6 palet Exidek a už teď vím, že mi nebudou stačit ty baterky. Těch 6 palet tam jsou EA472, EA530, EA640, EA770 a EA1000. Tak jsem objednával teďkom další a volal mě, že nejsou baterky, jo, že Exide nestíhá vyrábět, tím jak jsou zaměstnanci v karanténě a nevím co všechno a nemocní, tak prostě ty linky nejedou tak, jak mají jet a nemá EA770, nemá EFBčkový 60 nemá, EFBčkový 70 nejsou a nejsou 70 AGMka, teda EK700 a nejsou 95 AGMka EK950. Jo, takže jenom abyste věděli, že nejsou baterky. Takže nevím, co budu prodávat. Uvidíme. Doufám, že nevartu. Mějte se, čau.